ceri ceri. Un'estate così è un souvenir, souvenir di tali, solo perché ti ricordi di me. Oh ceri ceri, una notte così, vuoi che non sia made in Italy? E tu ceri. Kolo se zeválej. Já jsem řídil 710 km. Tady se neválí, tady se staví. Dobře, nevětrej. To nejde. Aha. Tak šup, další koulička. Další koulička.
Musíš si vyjezdit dráhu. Tak na závěr, aby to bylo zpestřený ta cesta, která šla hezky.